2024, 9.40, klasické přebliknutí, takže ještě jednou vítejte tedy na Plesku, pane doktore. Toto je pořád, řeknu divákům, okno do zítřka a pobavíme se o České republice, trošku o zdravotním systému, protože domnívám se, toto by mohlo lidi opravdu zajímat, protože zdraví se týká každého z nás, co říkáte. Tak s tím souhlasím. Nakonec je to obor, který mě blízký, že jsem sám lékař, abych to tady upřesnil, nejsem teda zubař či stomatolog, ale jsem ušní nosní krční, takže při své práci jsem se setkával s následky různých pokročilých stavů, kdy chodili ke mně pacienti, kteří měli různé problémy, které se nakonec ukázaly, že byly stomatologického, teda zubního původu. A na nejhorší případ vzpomínám jednoho pána, mladého teda, který si sám vytrhl zub, který ho bolel, udělal si komunikaci do čelistní dutiny a dostal ohromný zánět, zánět mozkový blan a přišel oko. Jo? Takže i to je možné, prostě byl v ohrožení života. Takže tady vidíte, jak je to neuvěřitelně, může být nebezpečné zanedbat péči o chrup. Máme třeba takové průpovídky darovanému koni na zub nehleď, nebo třeba podívat se na zoubek, jo, a tomu podobně, zub času a tak, takže mám takovéhle nahodilé asociace, nicméně, teď to podstatné. Už rok tady asi kvůli informace, kterou jsem já zaznamenal trochu později, že milion Čechů nemá svého stálého zubního lékaře. Doufám, že mě teda slyšíte, jo, jsem si zapomněl mikrofon před sebe. Tak milion Čechů prý nemá teda toho svého stálého zubního doktora a týká se to údajně těch méně majetných, protože oni si to už potom nemůžou zaplatit a když se jim kumulují ty kazino, tak to už jsou potom částky vlastně statisícové, pokud by se to teda mělo všechno správně spravit, to je to cesta od někud někam a hlavně na tom chrupu hodně záleží, protože když je zanedbaný, tak se do krevního oběhu dostávají bakterie, které se spolu podílí na kornatění tepen a potom se k tomu přidružují další už život ohrožující vlastně stavy a choroby a vlastně jako teda tak, jo. Čili se vás chci zeptat, jaký je podle vás ten stav a proč je tak těžké se s tím nějak vypořádat, aby přece jenom ta jako preventivní třeba péče potom ušetřila státu peníze, který nebude muset potom řešit skutečně život ohrožující choroby takových pacientů? Tak já si myslím, že kdyby to byl jednoduchý problém, tak už to někdo vyřešil. Dokonce si myslím, že by to vyřešil i pan profesor Válek, teda pan ministr zdravotnictví. Ono to vyplývá z určitého vývoje, který nastává, možná i technologického vývoje, protože vlastně jak se ta péče zkvalitňuje a jak bych řekl, technizuje a cizeluje ta stomatologická péče, tak vlastně ti stomatologové tvrdí, že pokud chtějí poskytnout kvalitní péči na vysoké úrovni, teda západní standardy, tak potřebují na jednoho pacienta daleko více času, než potřebovali dřív. To znamená, že oni udělají řádově daleko méně pacientů během ordinační doby, ale zajímavé pak je, že jim to stačí k pokrytí nákladů, protože samozřejmě pojišťovna platí jenom část té péče, já si myslím, že je dokonce i minoritní, ale samozřejmě něco platí, jo, nějaké základní věci platí a podstatnou část ten stomatolog toho příjmu má pak jako navíc, že platbu cash a tím pádem vlastně mu fakt stačí udělat 10 lidí a uživí se, jo, což na jednu stranu já jako lékař vítám, protože když máte na pacienty dost času, tak je to určitě lepší, než když jste pod časovým presem, tak jak jsem býval já, když jsem ordinoval. Ale zas na druhou stranu to má tu nevýhodu, že pak se sníží průchodnost tím systémem a pokud není dostatečné množství stomatologů, což pravděpodobně není na tento způsob práce, tak na některé pacienty se pak se nedostane. Tak to je asi důvod toho, proč se to stalo. Takže z mého pohledu je to dáno jakýmsi přirozeným vývojem, který nezachytil vzdělávací systém. A oni totiž stomatologové argumentují tím, že ta platba nebo prostě ta
ta spoluúčast těch pacientů je tam nutná z toho důvodu, aby se lidi starali o chrup. Jako určitě je to nesmírně důležité, protože pokud se nestaráte o svůj chrup, tak řádově o něho přijdete daleko dřív, než když se o něho staráte. Takže určitý tlak na ty lidi tam určitě musí být. Tady se to pojalo přes finanční tlak. Já bych určitě víc přidal na tlaku takovém PR, aby se těm lidem to více vysvětlovalo. A co jste zmínil, že to souvisí s dalšími chorobami, že prostě ten špatný stav chrupu ovlivňuje zdraví člověka, to je pochopitelně pravda. A jsou tam dva ty přístupy, samozřejmě buď ten kas zubní, jak si se prohlodá až do toho cévně nervového kanálku zubu, otevře ho a tím pádem vlastně ty bakterie z té dutiny ústní se dostávají do krevního oběhu. A druhá věc je, že samozřejmě tím, jak dochází k tvorbě toho zubního kazu, tak se tam množí specifické bakterie v tom kazu, které se dostávají do mikrobiomu dutiny ústní, který se mění, a taktéž se dostávají do mikrobiomu střevního. A podle posledních průzkumů a výzkumů ten mikrobiom je nesmírně důležitý pro rozvoj imunitního systému člověka. A podle posledních informací a podle výzkumu věci zjistili, že dokonce špatný stav chrupu se podílí na tom, že je větší výskyt rakoviny tlustého střeva v populaci. A ten střevní mikrobiom údajně ovlivňuje i lidskou psychiku nakonec, takže tam je to takhle hruzu strašně všechno právě provázáno, proto ty zuby by měly být v dobrém stavu. No a třeba tento stát v jistých jako momentech mrhá prostředky jinde doslova díky špatné organizaci, třeba při budování infrastruktury, nebo nás třeba stojí hodně armáda, jako jo, v pořádku, ale v tom případě jsme teda určitě schopni nějak jako, nebo bychom měli být schopni ty peníze manažovat, teda zprocesovávat tak, aby se pomohlo tomu chrupu, protože pokud by byl v pořádku, tak ta pojišťovna nebude potom platit jinde u těch závažných chronických chorob, kde to spoliká ročně mnoho a mnoho těch finančních právě prostředků. A já si tedy myslím si, že tady ti politikové by si mohli udělat dobré očko, jo? Protože to je milion vlastně voličů, co má jakoby takový ten víceméně akutní problém, protože někomu to nevadí, že mu vyhnívají ty zubní kořínky třeba, ale já si myslím, že drtivě většině z těchto lidí to vadit prostě musí, ale prostě hold na to, jakoby nemají ty peníze, takže podle chrupu taky poznáme spokojenost, well-being, stav právě té populace. A mě by se opravdu třeba líbilo, kdyby nějaká politická partaj tohle si vzala teda jako do nějaké třeba předvolební retoriky, a já osobně bych na to docela teda slyšel. Protože jsem taky ještě zaznamenal zprávu, že ti stomatologové řekli, že než aby něco teda vrtali takovým, tak v určitých případech bude lepší ten zub rovnou vytrhnout. A jakmile ale začneme trhat ty zuby v dutině ústní, tak se ten chrup prostě rozjede potom. Jo. Takže jak asi potom vypadá stravovací režim, stravovací návyky a zase choroby žaludku, přesně toho zažívacího traktu. A já si myslím, že jestli se neřeší veřejné finance efektivně, jestli se teda neřeší dobře ta důchodová reforma, tak se vlastně zanedbali i ty zuby, a jako jestli toto je odznak demokratické společnosti, tak teda já teda s láskou vzpomínám na preventivní péči třeba žáků základní školy, kdy k nám do té základní školy docházela stomatoložka a měla tam i vybavenou ordinaci. Tak takhle blbě jsme se měli, jo? To kolem roku 89. No, ono je to složitější. Já taky vzpomínám na to, že jsme chodili ke stomatologům na preventivní péči. Vzpomínám, že jsem úplně ten chrup neměl v nejlepším stavu a že prostě se na mě vyřádila. Zrovna jsme tyto návštěvy jako žáci a studenti neměli v největší oblibě. Ale nicméně uznávám, že to význam mělo, protože samozřejmě, kdyby se ty moje kazy neušetřili, tak by to dopadlo mým chrupem daleko hůř, že bych ho možná ani neměl. Takže určitě to význam mělo. Ale každá ta společnost samozřejmě má své výhody a nevýhody. Pokud máte direktivní společnost, která těm stomatologům nařídila přesně, co mají dělat, a oni v podstatě neměli na výběr, museli tak konat, tak prostě má to svůj pozitivní efekt v tom, že pak zachytíte díky tomu, že oni jsou té preventivní
první lajně, ti stomatologové, tak zachytíte spoustu těch počátečních kazů. No ale jak v demokratické společnosti, prostě je motivovat, nebo jak to dokázat tak, aby prostě ti stomatologové takhle konali preventivně, prostě bez násilí nějakého zákonného, anebo prostě musíte jim nabídnout peníze, ale já se obávám, že prostě oni mají tolik peněz a jsou tak zabezpečení, ti stomatologové, že ani ty peníze možná by pro ně nebyly pohnutkou. Nabídněme ty prostředky občanům, jo, který se to týká, s tím, že dejme jim takovou pobídku, že pokud prokáží pravidelnou péči o chrup, dentální hygienu a podobně v těch zařízeních, jo, kde se jim věnují ty hygieničky, tak samozřejmě dosáhnou potom s nás třeba na nějakou podporu z pozice toho státu, ať už mají zuby, jaký chtějí, pokud budou ukazovat, že se snaží, že se starají, že si pořizují ty prostředky na čištění zubů, že dochází na tu hygienu, tak bych klidně z pozice toho státu těm lidem významně přispěl, aby u těch dentistů na to prostě měli. Jo? Protože zase si pořád naivně myslím, že zdravý chrup je o problém méně do budoucna pro ten stát, který ušetří určitě na tom zdravotnickém rezortu, než aby se potom staral o nějakého koronárního pacienta, paraplegie, prostě roky, který leží v posteli a bojuje s proleženinami a podobně. A přitom to všechno může mít základ v tom chrupu. Jo. Čili já bych jako teda myslel takhle, dokonce bych neváhal na tom postavit třeba i tu politickou kampaň. Je to možná jako zajímavý nápad, ale tam si musíte pracovat s těma lidma, jako bych řekl, od píky. Protože já si pochybuju o tom, že když případně si nabídne, nebo to by měla si nabízet zdravotní pojišťovna, případně, že bude proplácet dentální hygienu občanům, tak zase to musí být za nějaký podmínek asi. A teď je otázka, mě by zajímalo, kolik lidí by to projevilo zájem. Jako tam je třeba začít nějakou primární osvětou, která si myslí, a to máte pravdu, to s váma souhlasím, že tady chybí. A tady samozřejmě chybí primární osvěta nejenom v tomhle, chybí i v dalších oblastech, jakým způsobem si lidi poškozují zdraví, takže to by se muselo všechno vzít v úvahu. Prostě kdybychom vypichli jenom stomatologickou péči a na tom postavili naši kampaň, nebo kdyby na tom postavila jedna strana kampaň, já si myslím, že i to nějakým významným způsobem tak si úplně nezachrání, že ta situace je tristní a že milion lidí nemá zubaře, ale zase já bych se ptal, kolika těm lidem to tak nějak jako významně vadí, že by změnili své politické smýšlení, kdyby jim někdo nabídl nějaké řešení, které samozřejmě bude ještě zpochybňováno oponenty a zpochybňováno prezidentem stomatologické komory. Se vystaví se ohromnému ataku té protistrany a samozřejmě ty jejich argumenty mohou být taky velmi pádné. Takže kdyby to bylo tak jednoduché, už by pochopitelně to někdo zvedl, ale ten problém je daleko zamotanější a proplétá se s další problematikou zdravotnictví. Ale já to neodmítám. Já neodmítám jako o tom přemýšlet, ale je skutečně třeba to vycizelovat, promyslet dokonale a prostě zjistit si ty údaje, skutečně validní údaje. Ono je to někdy také těžké zjistit úplně validní údaje, jak to v té periferii je a jaké vlastně, co ti voliči, co ti pacienti si úplně přesně přejí. Oni by samozřejmě chtěli úplně zdravý chrup, aby jim to někdo zajistil, jo? Ale tak to není, bohužel. To souhlasím s ředitelem, s prezidentem České lékařské komory, že primárně je tam to, že se ten pacient musí starat sám, nebo ten občan. No v každém případě ten problém tady trvá, takže vývoj je vývoj. My máme teda 12-minutový formát tady, pane doktore, můžeme někdy na to zase navázat. Já bych tomu za sebe dodal prostě to, vážní přátelé, snažme se nebýt bezpáteřní a nebýt bezzubí, protože potom ty možnosti v běžném občanském životě jenom stoupají, když si můžete na někoho hezky zazubit, anebo si těma zubama odevřít to pivo. Takže dejte se mu hezky,
Hezký den vám přeju a všechno nejlepší, hodně zdraví. Naschledanou.